Čauko, já vás vítám u tohle videa a tohle je vlog z našeho takového běžného dne. Právě se chystáme, že pojedeme směr město a bohužel musíme autobusem a já trošku nestíhám, takže to bude celkem jako hop hop hop. No takže dneska vás provedem naším takovým jako dnem, jak asi většinou trávíme čas. Natálka teda ještě spinka, ale já ji musím chudinku zbudit. Protože si musíme jít převléct a pojedeme za babičkou. No. Nebudeš stávat, že? Radši se schováš. Ty tvoje ksichtíky. No jo. Mamka tě budí, že? No ano. Prospinkáš se v kočárku. No povykládej něco. Co? Až tak. Takové zvuky. Máš nějaké velké ještě. Tak už jsme teda oblečení a vyrážíme rychle, ať to stihnem. Že? Že? Ať to stihnem. Tak už jsme v kočárku. A já vám chci ukázat úplně nádhernou deku. Z mini, kterou Natálka dostala od mojí tety. A už se jí to nelíbí, protože jí bude horko. Tak my vyrážíme. Že? Bude spínka. Tak. Co to vezme Věli Červará? Tak ona už začíná usínat. Ale jako to počasí, to je fakt humus, musím říct. Už aby bylo aspoň jaro. Jinak máme hroznou nevýhodu, že máme autobusovou zastávku na nějakých 800 metrů, ale jako do kopečka potom. Takže to celkem sranda, takové fitko. Takže jako na jednu stranu jezdím ráda autobusem, protože mám aspoň pohyb. Na druhou stranu je to prostě na hovno. Jinak pokud se budete ptát na tady tohle, tak já vám dám odkaz dolů do infoboxu a sledujte mě na Instagramu, protože tam soutěžíme o kousátka tady od téhle paní, takže ať vám něco neuteče. Říkám, kde jsi a ty uklízíš. Ano, do čerejška ještě tady bordel. Tady je teploučko. No, doma totiž nemám zapojený sporák, tak jsem musela jako jet sem a udělat si vajíčka v kavárně, no. Stane se. Co to bylo? Co to bylo? Prosím tě. Ty si děláš na nás pěťouchlata. Co je? Ano. Ty povykládáš, je? Dobré, ukecená po mamince. Budeš ukecená? Krásně usínáme. Že jo?
Takže právě jsme došli zvenku, malá spinkala chvilku v kočáře, ale fakt jenom chviličku. A byli jsme v drogerce v Tetě a koupila jsem úplně nádherný dudlík. Používáme teda tady ten od mam, který je takhle, že není vůbec nějak zkosený. Je takový stejný, že je úplně jedno, jestli ho dáte tak nebo tak. Ale prostě dívejte, takové srdíčko a hlavně ty rkysová, že jo, prostě úplně úžasné. A přijde mi trošku menší, než ten máme, co máme, takže snad bude lepší, protože tady ten je ještě velký. A další věc jsem teda koupila umělou výživu a Natálka je na Hami, tady to nulka, počáteční mléko, stojí 300. Je to teda 800 gramů a jsme nadmíru spokojení a já jsem na něho šla teda hlavně kvůli tomu, že vyšel nejlépe v těch testech o mlécích, takže jsme prostě na Hami, ale naštěstí díky bohu naprosto vyhovuje, takže má paráda. Dala obídek, těstoviny, těch je 200 gramů, 70 gramů masa, potom 100 gramů zeleniny a přidala jsem si tam trošku francouzského drezinku, aby to bylo takový jako salát. Už je teda 17:30 a my jsme celý den trávili v kavárně, protože prostě jsme museli čekat na něco a tak jako vyřizování a tohle. A už jedeme domů konečně. Sedá do auta a usíná. Si mi třepe obraz. A jdeš právě za poje sporák. A ti, co byli včera na streamu, tak ví, co se nám stalo. Takový strašný joke, protože mi přestala fungovat trouba, nefunguje prostě teplota, takže to povezem na reklamaci. No a sporák jsme naložili do auta a že ho teda odvezem jako do obchodu reklamovat a tam nám řekli, že ho jako odpojovat jsme neměli, že máme zavolat servisáka, jakože dojede domů. Takže takový jako joke, no trošku. Člověk se učí pořád. Ale funguje to, tak je to dobrý. Co? Kouzlo. Nefunguje? Funguje. Jsou čarodní. My si tady tak sedíme a tatínek nám zakládá oheň. A už nám bude teplo, že? Kde to? Nešťastná, jaká si je. Pokud mě sledujete na Instagramu, tak jsem se vás ptala, co mám koupit Barči, protože zítra jdeme na narozeniny, vlastně teď asi možná slavíme, pokud tohle vyjde. A ukážu vám teda, co jsem vybrala. Jako první tady mám tady ty vánoční termoponožky. Tady vínové s takovou hvězdou a potom takové černé, ale to jaksi nejde jako vidět se šedým. Je to teda velikost 35 až 38, takže to je úplně pro Marčo jak dělané, ta 35. A potom druhá věc je taková spíš jako sranda, jako hodně velká sranda, tak jsem koupila takový overall. Protože pokud jako nás sledujete s Barčou nějak, tak víte, že si to děláme hroznou srandu, že jako Barča je těhotná, Barča bude mít miminko a takové, ne jako opravdu jako ne, ale jako to taková sranda. Někdo mi to poradil, moc děkuju, kdo mi to poradil, že je to jako vtipné a mi se to hrozně líbilo prostě, jak jsem vzala jako neutrální a až jako fakt jednou budou mít dítě, tak si to jako může mít, že to miminko, ale prostě je to takový jako joke, no. Potom teda ještě něco koupíme jako sladké, ona má ráda gumové medvídka takové, takže to koupím a samozřejmě kytku, to je takový jako, že chlap dává většinou kytku, takže to je jako dárky, co jsme teda vybrali Barči. Dožlídá malou, takže tady jako vyvařu flašky a důklidně tady ten jako bordel, který tu mám od rána. A tam mě čeká ještě vyskladá myčka a prapo, jako mám co dělat. Takže já jako jsem stihla akorát trošku pouklízet tady to a vyskládala myčku, protože princeznu bolí bříško, takže se tak jako chováme, ale už vypadá, že začíná usínat, takže už půjdem spinkat. Je 8:45, takže už jako asi nejvyšší čas, krásně prdí teda. Bolí tě bříško, jo. Takže já doufám, že se vám video líbilo.
pokud chcete více takových denních vlogů, tak určitě nezapomeňte napsat dolů do komentáře. Pokud ještě neodebíráte, tak určitě odebírejte a já se budu těšit u dalšího videa. Ahoj!